No, na té kruhové součásti si vždycky předepíšeš tu první základnu k té ploše, kde máš vlastně kolmé ty osy těch děr. Druhou základnu si předepíšeš tam, kde máš nějakou dosedací plochu. Kdyby tam toto nebylo, tady ta válcová plocha, tak si předepíšeš jenom jednu základnu. Protože ti nezáleží na nějaké vzájemné poloze těch os. Chápeš? Co tě dál zajímá tady u kruhových součástí je roztečná kružnice. Ta je hodně důležitá. Protože u těch čtvercových součástí nebo nějakých plocháčů a podobně, když máš díry, koutuješ jejich rozteč. Na kruhovém součástí nemáš jak zakoutovat, proto je roztečná kružnice. A koutuješ k roztečné kružnici rozměr. A ten rozměr je v rámečku. Protože je to zase to samé, je to samé, co tady. Je to zase rozměr, který je jenom nějaký teoretický, není přesný. Zbytek je úplně to samé. Máš prostě opět kótu, kde si předepíšeš geometrickou toleranci polohy os, najdi si nějakou tu toleranci, kterou máš předepsanou v těch tabulkách, že je tam spočtená, bla, bla, bla. Dopíšeš to tam, dopíšeš tam ty díry, že jsou tam 4x, zase nějaký průměr. Toto je konkrétně 11, aha, 13. Dopíšeš tady zase průměr tolerance. Toleranci můžeš předepsat maximum materiálu od A od B. To je všechno, takhle se to počítá, nic víc k tomu nepotřebuješ. Plus s tím, že zase můžeš udělat ty toleranční, ty čtverečky, kolečka, porovnání těch tolerancí a dělá se to úplně tak samo. Jak zjistím průměr té kružnice? Průměr té roztečné kružnice máš daný. Ten máš tady. Tady máš D1, tady máš rozměr D1 v milimetrech. Akorát, že tu D1 dáš do čtverečku. Chápem. To bude potom tady toto je D1. Jo. A já jenom do toho, musím rychle to dát do toho. Já tež.